Zuzka. O čem myslíte, že je? Ta písnička je o žádlivosti. Žádlivost je špatná. Ani když váš partner se miluje s jinou ženou, ani když vaše partnerka se miluje s jiným mužem, to neznamená, že vy máte být naštvaní. Přejte jí to. Protože ona něco takového asi potřebuje. Protože on něco takového asi potřebuje. A pro vás je to indikace, že vy mu to nedáváte. Rozumíte si? Když ho miluješ, není co řešit.